celý život se mě snaží někde oholit, ale já fakt nechci, já chci zarostěný být. Ostrý jak žiletka, život kolem se mi zdá, jen chvilku pozor nedáváš a je hladká tvář tvá. S holou držkou do sámošky jdu si pro pivo, prodat mi ji nechtějí, no to že by bylo. No nestačí být podveden a ještě trochu sody, od milé dámy na pokladně, to se prostě hodí. Já chci neholit, nepít a nesolit a nebýt holen, nejít do kolen, o oh, o oh, o. Oh. Celý život se mě snaží někde odrbat, ale já fakt nechci, já sám chci jamovat. To svědění v zádech asi taky dobře znáš, když v životě zkoušíš na svých nohách stát. Každý ti chce hrozně pomoct tvojí velkou věcí, aby si pak zjistil, že tě odrbali přeci. Možná je to jen exém, co o pozornost volá, ale mám spíš pocit, že za země dělají vola. Já chci neholit, nepít a nesolit a nebýt holen, nejít do kolen, o o o. Celý život se mě snaží někdo oškubat, ale já slepice nejsem, já se nechci dát. Do vývaru raději hoďte vodňanské kuře a spletek mě vynechte ctihodného muže. No, na kolena zase padám, holou držku mám, záda mě též velmi svědí, takhle to já mám. Celkem za to dá se říct, je mi fajn na světě, jenom prostě pořád nevím, v čem ten průser je. Jestli má drščička žel, vyzývá k oholení, když široko daleko žádný lazebník není. Nebo je to prostě tak a nemám si to brát, protože to všichni kolem mají zrovna tak. Ne, já chci neholit, nepít a nesolit a nebýt holen, nejít do kolen, o o o. Nakonec, přátelé, sám se stanu lazebníkem, co nebere si servítky, oholí tě i s knírkem. Když jsou lidi takový, no tak co já bych nebyl, stejně z toho vždycky výjdu sám já jako debil. Lazebník je totiž holič z povolání, dost jich sedí ve sněmovně, tam je mají kmání. Svět je příliš dospělý a já jsem jenom dítě, prostě mě teď nenapadá, jak z toho vyjít ven. Já chci neholit, nepít a nesolit a nebýt holen, nejít do kolen, o o o. Tak to je lazebnická píseň, dneska zrovna jsem hladce oholen, takže zrovna jsem měl nějaký úraz tady v koupelně jenom, ale s holicím strojkem naštěstí nikdo další v tom nefiguroval, takže dneska dobrý. Tak doufám, že se máte fajn a já se zase přihlásím s další písní, zůstaňte mi nalazený, zachovejte mi přízeň, dejte si odběr na YouTube, Facebooku nebo Instagramu a já se zase přihlásím. Pa, pa.